Čau lidi, chci vám zase ukázat, co jsem koupil. Pořídil jsem takovýhle závodního fichtla. To v trošku takovém horším stavu. Ale za ty peníze by to koupil každý. Jinak motor se točí. Já vám můžu ukázat, že motor se točí normálně. Jo. Motor se točí. Tomu jsem, mám i takhle krosový kolo. A neuvěříte, co jsem ještě k tomu dostal. Co jsem se ještě k tomu koupil, takhle spíš. Au. Takovouhle krásnou minimotorku. Doufám, že ji vidíte. Jinak motory z Babety, z 207. Kola jsou z Pávika, přední si to z Mustanga. Rám z Mustanga, z nádrž ze Stadiona. Zadní rozeta ze Stadiona. Jako když jsem to tam viděl, tak jsem to tam nemohl nechat. Protože jsem říkal, to je nádhera, to prostě musí mít. Tak jsem do toho šel, no. Protože když v práci dostanu pěkný peníze, tak koupím takovýhle ptákoviny. Který vždycky se snažím nějak dát dokupy a potom na nich jezdím. Takže tak nějak, co jsem koupil, tak nějak, co jsem koupil tyhle ty dvě mašiny. Jinak bylo to za hodně pěkný peníze. Bylo to za 4000, což jako jsem to tam za ty peníze nemohl nechat. Je to takový dobrý peníze, no. Minimotorku ukážu z druhé strany, já to mám přikrytý teď venku plachtou. Je to takový akorát. Není to ani málo, není to ani hodně. Je to prostě, jak povídám, akorát, jo. Takže kdyby jsem to chtěl potom prodat, tak na tom nevydělám a ani já to tomu neprodělám. Takže tohleto jsem koupil. Koupil jsem to v Rokycanech. Od jednoho chlapíka. Na kterýho jsem dostal echo, že to tam má. Tak jsem jenom sehnal si na něj telefon a volal jsem mu a okamžitě jsem pro to jel. No. Možná, že z toho budou ještě nějaký další videa, když to nám nějak dokupy, jestli to jezdí. Což asi bude jezdit, ale chtěl by to trošku dát dokupy. Takže se když tak těšte na další video, no. Tak se mějte.